To se bavíme o tom, že není ty feťáku. Jo, tak to je jasný, že nebudu ty feťáku, ne? Jako tak to bude normální. <laughs> a, a, víš, kolikrát to slyšel při tom, při tom zápase od protihráčů určitě? To nemá, já si myslím, že pořád ta kometa je konkurenceschopná, ale uh, teď jsou v hodně složitý situaci. No a já si myslím, že 13 to ne ne nevyhraje, ale já si osobně myslím, že nevyhraje ani Sparta, ani Pardubice. Topingovou aféru v Radci Králové. Víc, víc hráčů, než tady máme uvedený, tak můžeme uvést ty hráčů, kteří jsou i veřejně známí. Myslíš celý mužstvo, cože? E, de facto celý <laughs> mužstvo. Martin, Martin Stohanzl, Kevin Klíma, a Graham McCormack. To, jsou, to, to jsou, ty tři jména. to jsou ty tři mena, ale tady tam samozřejmě další hráči. A podle mě, jakou stranat prostě koukal, periferně viděl jako postavu. Toto šlupa to byla A lesu, prostě jo? dohrál to, spevnil se a dohrál toho rozhodčího stejný rozočirožánek. Dostal? Schytal od kracíka po buli sekanec. Přátelé, ano, je to tady, vracíme se po letní pauze, my jsme se tu letní pauzu trošičku prodloužili, protože hokejová sezona už je v plném proudu a je tu zpátky hokejový podcast Offside, tentokrát uh, se mnou, ale máme tu nováčka, uh, pana trenéra Varodiu. vystřídál, uh, nový tady expert a můj spolumoderátor Oli, Oli vítej u nás, ahoj. Zdravím všechny posluchače podcastu, ano, uh, vaše guardia z Aliexpressu dorazil, já jsem rád, že že... že jsem tady zpátky a že jsem vyměnil tu roli pozvaného hosta za toho, kdo to tady bude trošku aj režírovat. Oli, ty si tenkrát pobouřil trošku sociální sítě, tenkrát uh, tvým výrokem o, o, tom, jak se diváci chovají na stadionech a o tom, jak děti vlastně fandí, což obletilo celý TikTok, Instagram, zboural si vlastně algoritmy veškerý. Jak je to tady seděte místo Vaška Varadi, který teď v momentální chvíle hlavním trenérem Pardubit? Tak je to krásný samozřejmě, použiju takovou tu hokejovou odpověď, ale já jsem hlavně rád, že tady máme dneska toho hosta, který za chvíli bude zmíněn, protože věřím, že on v těch algoritmech mě ještě dokáže překonat. <laughs> Tím pádem nám samozřejmě asi převezmu slovo. Ještě bych rád pozdravil a poděkoval za podporu našim dvou sponzorům, kteří do toho šli hnedka s náma od začátku. Je to firma Marky Sport, výrobce hokejových dresů a veškerého sportovního vybavení, který nám také doručil speciální <coughs> dres, a k tomu se dostaneme později, a také společnost Gol, která se zabývá výrobou hokejových kartiček internacionálů, bývalých hráčů a rovněž aktivních hokejistů. Takže tady s těmto dvou prvním sponzorům samozřejmě děkujeme za podporu. A mě už nezbývá, než představit našeho prvního hosta, kterým je bývalý extraligový útočník ve službách Plzně, Pražské Sparty nebo Brněnské komety, po své bohaté kariéře bez větší trofeje také úspěšný komentátor a expert stanice o tv Sport, autor úspěšného podcastu Bomby nemovitostní šíbr, plzeňský kavárník a zmrzlinář, zkrátka muž tisíce rolí, jenž svůj úspěch začal naplno prodávat až po pověšení bruslí na hřebík. Kuba Korej, u nás. Kluci, děkuji za pozvání, děkuji za krásný úvod. A držím vám palce, ať vám to tady šlape. Musím říct, že když jste loni, nebo vlastně David začal loni s Vencou Varaďou, tak jsme s Richardem to bedlivě sledovali, co tady vytváříte, aby jsme náhodou nezaspali a nepodcenili konkurenci. Takže líbí se mi, jak to děláte. jsme ště. rádi, že jsme se k vám dostali na oči. Bylo to trošku i cílem, to bylo upozornit na sebe. Já ještě bych chtěl také poděkovat Vencovi Varaďovi, se kterým jsme vlastně začali, nastartovali tento projekt. A věřím, že tady s Olim to na to navážeme a že uděláme další krok dále, že se posuneme v level vejš spolu za tuto sezónu. Kubo, jestli můžu na začátek, tak vy jste rozjeli v této hokejové sezóně, nové sezóně, jste rozjeli na o nový hokej, novou hokejovou show, je to podobný jako Tiki Taka, ale týká se to hokej, jmenuje se to Bomby na ledu. Tak jaký je to pro tebe najednou z podcastové platformy, když to můžeme říct, to byl to podcast, Přemístit se přímo před televizní obrazovky, ty velké štáb tam máte, několik hostů, tak jaký je tam je největší rozdíl a jak ti to vyhovuje zatím? Tak ona ta myšlenka, samozřejmě základní inspirace od O2TV byla, že chtějí vytvořit lifestyleový pořad o hokeji. Ano, tyky byla nějaká inspirace. Zároveň jsme chtěli udělat pořad, který je dramaturgicky jiný, a proto ten formát je jiný, v tykytace je 5 až 6 hostů. Nám se tam protočí tři hosti postupně, pak tam zůstávají společně. Takže ten formát je trochu jiný. Možná, když bych to měl říct, tak se trochu blížíme show Jana Krause tím formátem. I to vlastně bylo cílem. inspirujeme se hodně v těch late-night talk show v Americe. Myslím, že kdo to znáte, ty pořady, tak to je dost jasně viditelný. A já, když budu mluvit za sebe, samozřejmě Richard je v televizi mnohem zkušenější než já, pro mě je to nový. Přeci jenom to, že dělám občas studio při hokejovém zápase nebo rozhovory, nepovažu úplně za velký zkušenosti s televizí. Ano, něčemu to pomohlo. Ale je to hodně nových věmů. Samotný to natáčení, celý ten štáb kolem, na co si člověk musí dávat pozor. Zároveň, zároveň ta vyřídilka musí být mnohem lepší, protože v podcastu je prostor na to něco vokecat. V té televizi člověk musí jít rovnou k tomu, k té, k té pointě. A říct to jasně srozumitelně, a je tam prostě větší tlak na všechno musí být mnohem lepší, ten podcast člověku hodně věcí odpustí a ta televize je nemilosrdná. Navíc jsme tady ve Stages Hotelu. Čím samozřejmě také děkujeme za poskytnutí prostoru za námi. Malebná auto arena, to by velice dobře známa. Když se dozvěděl, nebo když jsme ti volali, že tě zveme do podcastu, zároveň do Stages Hotelu, kde jsi byl zase o krok dřív, jak s podcastem, tak jestli neříkáš, že, jsi, jako, že tě začínáme trošku stolkovat. Ne, to mě, to mě, nenapadlo, ale je to vtipný, jak se tady z toho Stages Hotelu stal rychle takový našem domácí prostředí, protože tady natáčíme bomby na ledu. Uh, přes ulici tu Arena, kde má redakci tu televize, mm. kam samozřejmě taky to samozřejmě docházím a k tomu tady budeme dělat ještě živý bomby uh, na podzim, takže jsem tady často, jsem tady dneska, jedu jsem znova zejtra a uh, je to fajn, ten hotel je moc hezký. Cítíš se malinko nervózněji v obleku, než typicky v, ve vycházkovém outfitu s vanskama, klasicky vytaženýma ponožkama, jako je tady zase opět? <laughs> já se necítím nervózně, já to mám rád, ty obleky a myslím si, že uh, nevím, když člověk jde a je oblečený v obleku, tak uh, já si myslím ve všech, co dělají v médiích, a asi to přiznám u sebe, je nějaký kousek narcismu, že člověk se chce ukázat, nebojí se jít z kůží na trh a chce něco dokázat. A uh, jo, asi když prostě vím, že si myslím, že mám hezký oblek na sobě, tak uh, člověk ještě navíc jako vyčnívá na veřejnosti, tak uh, na to nebude znít blbě, ale uh, je mi to příjemné, cítím se v tom sebevědomě. Uh, ty jsi, Kubo, říkal, že vás čeká na podzim živý vysílání, uh, bomby na ledu, pokud se ne. to, ne, to Jsou to, bom, bomby živě. to bomby živě, je to v podstatě živý podcast, kdy objedeme sedm měst. A zase s Lexusem? zase s Lexusem to objedeme. Takže jaký kulturáčky pojedete vlastně, jak se teď dělají, dělají třeba opravdu zločiny podcast. Je to na Hradě, živě na Hradech, takže Kuba Korej živě na Hradě. Hra prostě. Na, hradě, na hradě, hradě ještě, pro nás daleko, ale my už to pojedeme po třetí. Po druhý pojedeme se měst, první rok bylo míň zastávek, takže se na tom moc je to, je to, možná za mě asi nejoblíbenější část toho projektu Bomby protože se opravdu potkáme s těma lidma, Uh, ona jedna věc, bavit se s Richardem, říkat ty informace, ty vtipy do, do kamery a člověk nemá tu odezvu a hmm. když jsme potom v tom sále a okamžitě vidíme, že lidi se smějou tak uh, a baví je to a jsou rádi, že se s náma potkají, dají si s náma pivo po, po tom představení, jestli to tak nazvat, a. tak uh, je to moc fajn. A klobásku ještě. Klobán, klobáska. Většinou jsme v takových prostorech, kde nebyly klobásky zatím moc, ale. Ani někde pak slivovička, ne? Třeba na té moravě tam. Uh, občas si dáme nějakého paňáčka, ale my jsme hodně už jezdili zpátky po těch představeních, hmm. nebo představení to asi to je představení. Uh, zpátky domů, protože ten kalendář máme nabitý a ono přespat někde, je fajn, ale samozřejmě ten druhý den je potom pryč. Těžší probuzení ráno. Přesně složitý. Ty jsi v podstatě už v Plzni dokázal určitým způsobem dobít trh nemovitostí, když budu trošku přehánět. Zkrátka podařilo se ti rozjet zajímavý biznis v oblasti nemovitostí. Rovněž si dokázal udělat fajn podniky nebo respektive podílet se na fajn gastronomických projektech. Co přijde nyní? Mně napadá třeba práce na radnici. Nepřijde nic už. Nepřijde. Já už se... Já jsem měl ambicenou myšlenky v minulosti někam budovat ten biznis, to podnikání do velkých rozměrů, ale začínám si uvědomovat, že jsou i jiné priority, ten volný časek nezapl... k nezaplacení a něco jsem si vyzkoušel, jsou věci, které mě baví, jsou věci, které mě baví míň, ale asi už jsem byl z toho budovat pořád něco nového. Chci se spíš teďka primárně starat o to, co mám rozjetý, aby to nestagnovalo, aby se to někam posouvalo a tam se udržela ta kvalita a zároveň v tom najít rovnováhu, že já vedle toho budu mít i nějaký svůj osobní život. Ještě se skočím. Poslední otázka, než se vrhneme konečně na Extraligu. Když se bavíme o těch volných pracovních pozicích, mě momentálně napadá hodně, horká křesla, hodně horké křesílko v brněnské kometě na trenerské pozici, ke které se dneska určitě dostaneme. Každopádně, co třeba trenérská židle, respektive manažírování v hokejovém prostředí, je to něco, co bys si třeba taky rád jednou splnil? To je věc, která by mě zajímala a která by mě bavila. A asi bych šel jenom do situace, kdy bych cítil, že to dává smysl, já vím, že potom si člověk může představit cokoliv, ale uh, uh, nevzal bych něco za každou cenu, ale je to asi něco, co by mě lákalo. Ale hodně bych o tom přemýšlel, protože jestli, že se bavíme o nějakém volném čase, o osobním životě, tak uh, trenéřina nebo, mana, nebo manažerská pozice je samozřejmě práce 24-7, hraje se o víkendech, trénuje se o víkendech, takže uh, muselo by se mi hodně věcí sejít, aby mi to dávalo smysl, ale Kdybych měl odpovědět jednoduše stručně ano, to je něco, co by mě lákalo, v kometě samozřejmě obzvlášť. Tak kort už se poklepalo na kámen, nového stadionu, takže Jasně. se možná dočkáme za let nového stadionu. Mě. <laughs> Já jsem chtěl říct, že nevím, co to vlastně znamená, to poklepaní na kámen, jako jestli reálně se už začne stavět. No, poležen, jako takhle, je to taková ta klasická akce, když pozveš deset politiků na oběd, aby to jako dobře vypadalo. Kápu? Ale už je to asi ten definitivní posun v tom, že ten materiál, co tam čtyři roky stojí na tom výstavišti a lidi si říkají klepou na čelo, co to je, tak už se s ním asi možná dokonce začne nepracovat. Co se to poklepalo? Já, jako, já, já samozřejmě ty nový haly, já to mám rád. Uh, už jako hráč jsem to měl rád. Mám to teď rád, i když tam přijdeme s outučkem a uh, je tam teplo. <laughs> Není to polomouci, ale uh, mám to rád. Mám to rád ty nový haly. Zároveň ale si myslím, že to pro kometu jako takovou já nevím, jaká má kapacita ty nový haly, jestli mám... Dva, ke 12. Ke 12 000 je úplně zbytečný, jako. No, ono samozřejmě, jakoby tu kapacitu potřebuješ podle mě, když tam nějaký výraznější, mezinárodní. Ak, výraznější mezinárodní akce, ale pro kometu jako takovou, já mám trochu strach, dneska kometa má samozřejmě omezený stadion, což může působit jako škoda, zároveň díky tomu může šroubovat ceny permanentek, je tam nějaká exkluzivita na ty místa, a ve chvíli, kdy bude velká hala a prostě lidi, kteří chtějí se jít podívat na Spartu, tak Nebudou muset kupovat permanentku, protože ví, že na ten lísek na tu Spartu si můžou koupit i bez té permanentky. No. A myslím si, že nepůjde šroubovat ceny nahoru, ale jako věřím, že tohle řeší v Brně inteligentní, zkušený lidi, kteří si toho taky dokážou uvědomit. Kubo, tak dávám ti za Kubo. Oli pojď to vykopnout brněnskou kometu. To má jasný brněnská kometa. Pojďme si říct čtyři zápasy čtyři porážky, katastrofální rozjezd, úvodní porážka 0-4 s Hradcem, další 0-4 s Karlovým Varama, na to navázaný vtípek u vás bomby na ledu, který se za mě velice povedl. Děkuji. Každopádně pak se to nepovedlo ani proti Litvínovu a v Mladé Boleslavi už to bylo takové dokonání z Maru, Martinec, ne Martinec. Každopádně téma Patrika Martince v dnešních dnech velice aktuální. Další odvolaný trenér, respektive další trenér, který opustil uh, lavičku Brněnské komety po Alajsi Hadamčikovi, Petru Fialovi, Jirkovi Kalousovi Martinu Pešoutovi tak je Patrik Martinec dalším trenérem a velice zajímavá věc na začátek, kterou já tím chci vykopnout. Tohle téma je, že poslední trenér, který vydržel v kometě celou sezonu, kromě scházejícího pravidelně Bose Zábranského, byl Vladimír Kýhos v roce v sezóně 2014-2015. V sezóně, kdy kometa dokázala dokráčet pro extraligový bronz. A zároveň s Kubou Korejsem ve druhé lajně, jakožto jedním tahonu týmu. Takže Kubo. Jak ty bys vykopl to téma Patrik Martinez? Když se zkrátka dozvěděl o tom, co se stalo, když vyletěla na světá informace, co ti jako první problísklo hlavou? Už je to tady zase? Já si myslím, že v kometě to není o trenérovi. A já jako... Já vlastně ani ne, já nedokážu říct, co je ten problém. Kdybych se měl nad tím zamyslet, tak si myslím, že je to úplně... Ne, není úplně dobrá přestupová politika. Nevidím tam... To uh, bylo vlastně jediný pří, jedí příchody, který dávaly smysl. Okay. Příchody, které dávaly smysl. Ščotka, ano, přijde reprezentační obránce. Uh, já si myslím, že za ty nebo co z údajně by měl mít za výplatu. Uh, ano. On přicházel z Finska po tom, co předtím měl výbornou sezonu ofenzivní v Litvínově. Takže ano, já chápu, že ta hodnota tam byla. Chápu, že si mohl říct o relativně sušní peníze. Dobře pro něj, že je má. Zároveň si myslím, na to, co dneska hraje pro kometu, tak je ten hráč moc drahý. myslím si, že by stejně muziky do kometa dokázal získat za mnohem méně peněz. A dobrý přestup Jakuba Fleka, který je víceméně dneska hokej o rychlosti. Jakub Flek to přináší. Myslím si, že je dobrý příchod i Martina Kohouta. A se loni Radek Koblížek, což si myslím, že je škoda. Podle mě v tom hráči se taky dalo dostat víc. Kristian Pospíšil je podle mě výborný hokejista, ale já prostě já si ne, nebo nemyslím si, že je správně uh, udělat dvě největší posily z hráčů, kterým je přes 30 let. To jsou Lukáš Cingel Tomáš Marcinko, který uh, Tomáš Marcinko nikdy nebyl žádný rychlonožka, uh, dokázal dobře fungovat v tom uh, systému trince, kde byl produktivnější, než bych vůbec čekal, že může být. Klubůk jak to zvládnul, ono to může vypadat jednoduše když byl vedle Martina Růžičky, ale to ne, taky se musí umět postavit, musí umět vyhodnotit tu situaci a on tam dokázal výborně fungovat. Ale je to hráč, podle němu je 35 let, je to hráč, z kterého, z kterého uděláte jednu z největších posil, jako ambiciozního mužstva, kde chcete, kde chcete prostě napravit reputaci za několik horších sezón. Ono už, ono už celkově skočím ti do toho já už, když jsem ten kádr viděl, tak mě to prostě zkrátka i přes ty posily a přesto to četný proměnění kádru nebo té skladby toho týmu, tak já jsem z toho měl skeptický pocit od začátku. Potvrdil mi ho pan trenér Vujtek, který po prvním kole v jednom rozhovoru, teď nevím pro koho, prohlásil, že to nejsou posily, které by změnili a vylepšili tu herní tvář, že jsou to zkrátka posily do počtu a momentálně s ním nejde nesouhlasit. je to, jak říkal, je to Marcinko, je to Cingel, zároveň dodávka do Vídně pro Steve'a Mousise, jak kdyby přijel, já nevím, Anže Kopitar do Brna, jako samozřejmě marketingová věc v pořádku, ale čtyři zápasy ukázali, že Steve Mousis už ty góly v Jokeritu má zkrátka za sebou, byť všechna čest jeho službám. Na druhou stranu, pojďme si říct... To všechno za přítomnosti Martina Zaťoviče, jakožto kapitána, to několikátý trenér, který pod vedením jeho kabiny odchází, může mít, nebo takhle, když prosakují na veřejnost informace o tom, že kabina má velký vliv a kabina často, co se týče vlivu na vrchní patra klubu, převyšuje trenerský sbor, může hrát i tohle roli v odchodu Patrika Martince? Tak já si dokážu představit. Tak zaprý že Patrik Martinec rezignoval sám, tak to je oficiální prohlášení, nevím, jak to ve skutečnosti bylo to, si asi vyhodnotíte sami. To vidí jenom Brně. To vidí přesně, to, to možná vidí pár lidí jenom v Brně. Uh, myslím si, že je v pořádku uh, zeptat se na názor šatny ve chvíli, kdy se plánuje dělat změna na trenérském postu. Ta šatna by na to měla, bych tomu měla říct svůj pohled. Já nevidím problém v Martinu Zaťovičovi. Martin Zaťovič má za sebou výbornou kariéru, má za sebou skvělé roky, podle mě on má všechny ty dva tituly má s kometou, si myslím, že on tam přišel akorát, když je, já je. jsem, já jsem odešel. A, takže já si myslím, že pořád by se na něj mělo koukat s nějakým respektem. Ano, není to ten Martin Zaťovič, co to byl čtyři roky zpátky nebo tři, to myslím si, že i on sám moc dobře ví. Pořád věřím tomu, že v tom mužstvu má místo, ale samozřejmě je to v nížších pozicích v sestavě a já jsem se s ním nebavil o tom. Věřím tomu, že oni dost rozumují na to, že to dokáže pochopit a že vůbec bude rád, že je v té organizaci Komet. Takže já bych to nestavil, nestavil na něj. Ale prostě já, když se ještě vrátím k té myšlence Olivera, a mě prostě vadí, že přichází dva hráči a, a já nechci být zasedý na tyhle dva. Tomáš Marcinko, prostě s Lukášem Cingelem a oni do rozhovorů, kterých dávají při. Podpisu, při oznamenání podpisu, tak řeknou, že kometa pro ně dává smysl, protože jsou blíž domovu. To vlastně jakoby ok okamžitě ty hráči říkají, že jdou do pohodlí. To ostatně řekl ale i Richard Páník, důvod proč do Třince, ale tím neomlouvám uh, Cingela s Marcinkem, jenom, jako je to souhlasím, ale nejsou jediní, kdo tady tohle... Nejsou jediní, ale já tak jako No, ale podle mě to v životě ten hráč nemůže říct. No, jasně prostě. jasně do klubu no. s ambicemi komety, která potřebuje nejen Brně, ale všem fanouškům ukázat, že se vrátí na tu titulovou. Minimálně no. oboje o titulu je tohle prostě katastrofální. No. Teď se zeptám, jenom je opravdu kometa konkurenčně schopná? třeba s tou top 6? Myslíš, že teďka, teďka potýká složení mužstva? Složení mužstva a nějaký se týče výkonu, Protože já tak vnímám kometu za posledních pár let. Vždycky to byl ten strašák i třeba pro Spartu v co prostě tady Sparta nechtěla jako z, beru z pohledu fanouška Sparty, nejméně oblíbený soupeři byl Třinec playoff, to se už potvrdilo po několikátých, Sparta s Třincem vyhořela a pak to byla i kometa. Třeba. Ale on ten strašák to byl, on to byl loni ten strašák z, z, jako s celkem řekněme, neúplně povedené sezony, vyrovnaná série s Vítkovicema a pátý zápasy, pamatuju, tam, kdyby Kometa ve dvou třetinách proměnila asi 50 šancí, co měla a Peter Miller neudeřil. 1-0? 1-0, kdyby Peter tam nedal jim gol, že jo, v té třetí třetině a Kometa jede do Brna za stavu 3-2, vyhraje v semifinále a neptejme se, co mohlo být dál, jo. Takže ale tím jenom podle mě ten strašák je dál, ale problémy jsou. Takže třeba jako spodu fanouška, teď kometa pro mě je tak zvuční jméno, jako třeba Vítkovice, kde tam člověk nechce hrát, jo? se hraje za mě jako tam vždycky spodu fanouška, je to nepříjemné, to stejně zase jako třinec. Že už ta kometa pro mě nemá takový, jako jestli že, že jo, Brno, o fotbale vůbec nemluvím, tam, tam jsou úplně skleslí, že, tam vůbec nevím, kde se ani plácají. A v mi to přijde už podobně, že asi brněnský fanoušek je to. Hezký, a vůbec, ale, vůbec, vůbec občany Brna to nemají vůbec jednoduchý, teď co se týče sportu. To nemají, já si myslím, že pořád ta kometa je konkurenceschopná, ale uh, teď jsou v hodně složité situaci, protože uh, ta psychika, psychika na začátku sezóny je strašně důležitá. A oni teďka vstoupili, oni mají čtyři zápasy bez bodů. Čtyři, čtyři zápasy bez bodů. A vlastně tam není čeho se chytit. Jo, a tam opravdu to není, že by v nějakém zápase prostě vedli, ztratili to v poslední minutě, nebo jim to vyrovnali, to tam vůbec nebylo. V začátku špatně od začátku prostě všechno špatně a není čeho se tam chytit. A ty to nejde, teďka nejde vyměnit čtyři hráče. Jo? Můžete sáhnout do první ligy pro někoho a vytrhne to ten hráč. Jo? Tam opravdu já tomu já jim nezávidím. Tam je to teďka fakt na těžkou práci dát hlavu dolů a navíknout si prostě pracovní kalhoty a věřit nějakému procesu a doufat, že se to, že se to změní. Hmm. Ale jako ta nalomená psychika na začátek sezóny je strašná. Já jsem to zažil můj poslední sezónu v Plzni, kdy my jsme z prvních deseti zápasů devětkrát prohráli a to jsme ty zápasy prohrávali o gol. Jo, a to, a, a to bod jsme byli totálně skleslí. Jo, a pak se to nějakým způsobem dokázalo, dokázalo otočit. A, ale pozor, jo, ono to vypadá, že a ta ztráta třeba ještě není taková, že jsou jenom čtyři zápasy, ale ta kometa teďka dvakrát dva prohraje za sebou ještě. Nebo prohraje dvakrát ze tří zápasů nebo něco a ta ztráta se prohlubuje. Ano, dneska postupuje do, do 12 mustev, ale ono dohnat potom někdy desetibodovou ztrátu, ať to vypadá, že to jsou 3-4 vyhrané zápasy, tak ono to reálně je prostě dobrá šňůra přes 20 zápasů, protože ty ostatní musela taky občas vyhrávat. Jo? Takže se vlastně z, z, z jako krize se musí dostat do toho, že my jsme tenkrát s tou Plzín, kdy jsme měli šílený začátek, tak já pak vím, byl, že byla nějaká tabulka od, od listopadu a my jsme tam byli druhý v té tabulce od listopadu. Takže, takže, vlastně čím díl ta kometa bude mít ten špatný začátek, tak o to lepší bude muset být potom ve zbytku sezóny, což je strašně těžké otočit. Něco podobného, pokud dobře vzpomněl, zažila tady Pražská Sparta, ne? Tak dva, tři roky zpátky loni vlastně. To bylo. bylo. v loni, nebo před, před loni to bylo. Dva, no, zase to je skoro každý rok, kdy vlastně Sparta Teďka byla je. i poslední, si myslím, že se cházela na poslední vlastně příčce a pak dotáhla se na druhou příčku, ne? Bojovali vlastně tam. Tyko, tak tam byl Fantom, teda asi můžeme říct, že Hořavu faktor tam zahrál velkou roli v těch obou sezónách, respektive. A teď je otázka, na to se váže, V Kometě máš stále nový trenéry každoročně velký slova, který lidi donutí ty pernamentky za ty velký prachy kupovat, ale ten hokej je pořád stejný, bez jakýkoliv rukopisu, pasivity. V podstatě já jsem viděl tři ze čtyř utkání a to je chaos. To je prostě herní chaos, chyby v obraně, ale ne chyby v obraně z toho, že by ti hráči na to neměli. To jsou chyby z jakýho, nějak, jako zmatení, strachu, nevědění, co hrát. Kdo, kdo, momentálně může kometu vyvést z krize? Bude to sestoupení stoupení Bose Zábranskýho, nebo já A to je, to je to, o čem mluvím, že potom ty, ty kluci se dostanou prostě do psychického tlaku a najednou dělají rozhodnutí, které by za normálních okolností neudělali. A jak jsou tam všichni vedle sebe poskálně jak ta krize je na všech, tak si je těžký se z toho prostě dostat. Hmm. A tam fakt jako ne, nezafunguje to, že by fakt pět hráčů odešlo, pět hráčů přišlo a ty vnesli nějaký čistý vítr a, nebo svěží vzduch a tím fulzovkách nakazili ostatní. Tam prostě... Um, a já, fakt, jako já bych teda to řekl, co tu kometu může spasit. Já si myslím, že ani jako se stoupení Libora Zábranského na střídačku taky to nebude, nebude, ta, nebude ta. Já si myslím osobně, že byla chyba, že kometa neangažovala Vácava Varadu ve chvíli, kdy byl volný. Váca Varadě. Byl off offside podcast. Přesně, on byl tady, hovo tady <laughs> měl jiný angažma. Uh, <laughs> jako Váca Varadě je specifický, ale jako v třinci výsledky měl, to mužstvo přestavěl, z toho, že tam brali přeplacený hráči za Zenitem, tak začala, začala se brát opravdu kvalita, zapracovali se nějaký odchovanci a to mužstvo získalo úplně novou identitu. A podle mě v kometě by měli se shodnout na nějakým procesu dlouhodobým a ten započít součástí toho procesu může být to, že letos kometa skončí desátá. Jo? ale měl by tam začít nějaký očistný proces, přestavba, um, dosazení nových, mladších, mladých lidí prostě, nebo zkušených lidí od někoho do Ale já prostě, mně přijde, že, se tam jako, že celá ta politika v tom klubu, že se jenom lepí díry, a lepí díry a nemá to žádnou dlouhodobou koncepci. A pojďme si jenom Teď říct s tě... klobouk dolů. Ještě teda tě do toho skočím klobouk dolů předtím. A bu... může být kometa sakra ráda za to, jaký má fanoušky. Protože v jiných klubech by se s tím fakt jako nesrali. by chodit na ty stadiony, několikrát jsme dozažili. A v kometě vám stejně říkám, že zítra na Budějovice stejně přijde 5,5, 6, 6,5 tisíc lidí. S tím, s, to, s tím pocitem toho dneska se to zvedne. Oni nadávají na libora, oni nadávají na ty hráče, ale stejně jdou a prostě půjdou fandit. A to je to z čeho ta kometa žije a proto si myslím, že pořád ti hráči přežívají v určité naději, že se to zvedne. Být třeba ve Varech, kde pravidelně chodili 2,5-3 tisíce, tam si myslím, že tam by se s tím nemazali. Takže jako... Možná hraje v tréninkový hale za chvíli. Přesně no, vlastně, tam v té krasohale vedle. <laughs> tam jsou ještě <laughs> sítě, sítě, sítě podle mě zabráno. No, tam, já, si pamatuju, vlastně loni ta sezona taky byla prostě hodně kostrbatá a nakonec ty si zmínil tu sérii proti Vítkovicím, která byla s pruhou. s pruhou. a prostě na konci té série jako celý stadion více mě tleskal. Jo? Takže, takže pro ty lidi dokážu potom ocenit i, i tu snahu. Uh, ale jako já zároveň prostě to zapálení těch fanoušků pro ten hokej je důležitý. No? To, uh, ono se to, je to vidět na obou polech, když se daří, tak je to výborné. Samozřejmě ty fanoušci to, to dají najevo, i když se nedaří ale podle mě tak, aby to mělo být. Zeptám se ještě, ty jsi Kubo zmínil téma vašich varadě v kometě. Myslíš, že by vaše varadě, že by kometa byla schopná vlastně přistoupit na ty jeho podmínky Vašku, protože u Vaška je známý, že rád pracuje v týmu dlouho a má rád dlouhodobé dlouhodobý kontrakty, kdy on se nechce vázat v klubu třeba na dva roky. Vy jste vyjednávali tady, jo, tak si dlouhodobý kontrakt. Do jedině dlouhodobý kontrakt s Vaškem, <laughs> vidíš, Vašku, pokud se na to díváš. Takže my máme s tak na 20 let tady, ale k tomu, i k tomu, že Vašek vlastně i do Třince, to je známý, přived takový ty tablety, které byly na střídačkách pro hráče po vzoru NHL, který vlastně zavádí v Pardubících. Myslíš, že by i Kometa na tohle byla, i co se týče finančních nějakých prostředků, přestoupila na to? I k tomu, že by třeba měla Vaška podepsat na pět let? No, já si myslím, že Kometa by na to finančně měla. A neměl by na to Libor Zábranský jako emočně vydržet Vaška, protože Vašek je nekompromisní trenér, který si nenechá vodit, viděli jsme to v Třinci s Moderem, nenechá si vodit prostě ostatní lidi do kabiny a je nekompromisní a Libor to řeší všechno, jako Libor nepřemýšlí, Libor jde a koná, jo? takže já si myslím, že tam by to dopadlo fiaskem. To je můj názor. Já si upřímně myslím, že Libor Zábranský chce mít kontrolu nad tím, na tím, co se děje i v, vlastně v šatně. A chce tam mít trenéra, který ho dokáže neovládat, ale minimálně prostě ho někam směrovat. Myslím si, že si vyzkoušel, když vlastně vemu já to svoje, to svoje působení, tak tam měl, byl tam Zdeněk Venera, který, myslím si, že ho Libor nechal tak nějak jako dělat si svoji práci. pak tam byl Láďa Kíhos, tam si myslím, že Libor pokud něco chtěl, tak tam dokázal prosadit svoji myšlenku. A přijde mi, že si ten experiment s tím, že dá velký jméno na střídačku, vyzkoušel s Alizem Hadamčikem, což bylo totální fiasko. A sám jsem to zažil. A následně, a pak myslím si, že od té doby on chce mít kontrolu nad tím, co se děje. A ano, podle mého názoru, on by měl udělat krok dozadu a právě angažovat Václava Varadu a nebo někoho, jako je Václav Varadě, ono nikdo jiný moc tady dneska v našem prostředí není ale měl by někomu dát tu důvěru, nechat ho dělat tu jeho práci a nakonec vlastně, i když by to nebyla jako přímo zásluha Libora Zábranskýho, třeba to, co by se povedlo na ledě, tak podle mě Libor Zábranský by byl ten nejchytřejší, nejmoudřejší, že prostě udělal krok dozadu a sadil, vybral toho správného člověka, dal mu tu důvěru a ten tu kometu někam dotah. Tak Brno má prostě více průserů, tak nejde jenom dálnice. Pojďme už, pojďme už udělat a pojďme do Brna. od Brna, proč mě se dělá trošku blbě už, tak se už o kometě, už jsem mi Pojďme se přesunout hodně daleko od Brna, přesuneme se na sever, a uh, ze stup Litvínova. Za mě příběh uplynulých deseti dní prvních extraligy, parádní, parádní vstup do extraligy, skvělá reakce na úvodní lekci v Pardubicích, kde dostali, vyfasovali 5-1, potom velice solidní výkon uh, v Brně, zejména teďka proti Liberci, kde výborně potrestali uh, nedovolené zákroky a celkově nedisciplinovanost Pešánova výběru. Uh, fungují přesilovky, funguje faktor kašové na ledě, uh, trošku se nám probouzí Indra Abdul a s Liama Kirka nám možná roste nový Peter Miller extra ligy. Tak bo uh, Litvinov čekal si to, nebo je to příjemný překvapení? Čekal jsem, že bude lepší Litvinov, ale nečekal jsem, že... Ono je brzo, jo. jo a, a, a ta hra je tam prostě faktor, s kým ty mužstva, mužstva hrajou. Litvinov hrál, kde ano, v Pardubicích, v Brně vyhrál, doma s Libercem. a Plzeň. A, plzeň. a, plzeň. a, a, doma, a doma Plzeň. Ale to jsou ty týmy okolo nich, že jo? Ty, ano, ty... ano Liberec, Plzeň by měl, by měl porážet, v Brně taky chtěl hmm. vyhrát a v Pardubicích se dá pochopit, že, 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 že prohrajete. Takže uh, ano, Liberec, s uh, Litvinov zatím vyhrál zápasy, který měl vyhrát. A já, když se na to mužstvo podívám, uh, David Kaše prostě jemu to na té spartě nesedlo. A z jakéhokoliv důvodu, na té spartě to není jednoduchý, hodně hráčů se tam spálilo, ale prostě. David kaše vypadá jako znovu zrozený. A znova ta psychika na začátku sezony, kdy se mu daří, tak prostě ta dokáže nastartovat fakt zbytek celého roku. A i když si dneska podíváš, podíváte na statistiky, tak já mám pocit, že už víceméně veškeri, všechny útočníci, o kterých chcete, nevím, jestli Andrej Kudr neužal gol, to si nesem jistý teďka, ale když se, ale když se podíváš na, kanadské na kanadský bodování, tak většina těch hráčů, který mají sbírat body, tak už nějaký body mají, má a budou, a budou uvolněný. Samozřejmě v tom vyčnívá David Kašet, má pět bodů, to tři zápasy, on nehrál, jeden zápas nehrál. 1 plus čtyři, nebo 4 plus 1. Teď Podle mě 2 plus 3 nebo 3 plus 2. A, a to, je, a to, už, to jsou, yeah. to, jsou, to, jsou, to jsou detaily. Ale a, a co mě se líbí, že to mužstvo je mladý. Já jsem včera procházel celý, celou sestavu a jsou v té v tej základní sestavě v těch 4 pětkách nebo tři, čtyřech útocích a tam hlavně hrál na sedm obránců, Radim Šadla sedmi obránce, jsou dva hráči na 30 let. Hmm. Andrej Kurna, 32 let a v na čtvrtém centru Ondřej Jurčík. Koblasovi bude na podzim 30. Takže to je strašně mladý mužstvo. Ono není mladý, mladý, že tam nemáš 19 lety kluky, jo? ale je to mužstvo plných hráčů, který ještě mají co dokazovat. A já jsem byl vlastně překvapený Ondrovi Kašemu je ty jenom 27 let. Jo, takže Ondřej když bude zdravý, on fakt toho má ještě hodně před sebou. Davidu Kašemu je 26 let. Hmm. Jo, oni, jak to hrajou, prostě hrajou těch 17 let v Chomutově nebo od 16, nebo kolika tak má člověk ale... pocit, že hrajou strašně dlouho, ale oni, oni hrajou dlouho nebo že jsou starší, ale oni jsou všichni strašně mladí. Jo, Petr Koblasa, prostě, to je takový jakoby, skrytej v těch varech, on každý rok tam dal prostě 15 gólů nebo já nevím kolik. A vystřelil těch klíčových zápasech, a teď to ukázal proti Liberci, no, že. No a teď má prostě, a teď třeba vedle sebe, vedle sebe bude mít malinko třeba ještě lepší hráče a může těch dát mnohem víc. No, Liam Kirk jako zatím vypadá výborně, taky jenom 23 jak let. Já Liam jsem... Kirk? Já jsem začítal blbě, tak Liam pohodě, Kirk. pojde to. A uh, možná to říkám, já špatně to nevím. Tak, tak prostě je, jemu, je mu, taky jemu 23 let. Já si vlastně říkám, co se stane, že tenhle hráč jde do Litvínova, že ho nese, že ho nevyzobnu někdo ve Švédsku, ve Finsku. Hmm. Chci se zeptat právě k tomu, jak jsi zmiňoval, že Litvínov má mladý, dostat, relativně mladý kádr, tak nemůže to být i kámen úrazu, třeba v půlce sezóny, tím, když půjde bude na lámání chleba k tím důležitým zápasům. A teď třeba ta zkušenost těch týmů, které budou na stejné úrovni, pásnou Plzeň i Liberec, pokud se zmátouží nějakým způsobem, tak jestli nebude ten, i ten faktor, kdy se bude lámat chleba, že ten, ten, zkušenější tým s těma staršíma hráčima, že to pro ně bude třeba i nevýhoda. Já si to nemyslím, že by se to... Já, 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 si upřím, nemyslím, že to musí být... Může se to stát, ano, ale nemyslím si, že to bude faktor. Já bych z toho si nedělal hlavu. Takže věří, že Litvínov by mohl letos potrápit ty největší týmy, jako je Sparta, Pardubice, dejme tomu, já tam beru pořád třinec, který nás neustále překvapuje, když teď Neudrželi 3-1 v uh, derby se, to proti Vítkovicím, to prostě se stane. No mě... Spartu, Spartu určitě, že jo, s Davidem Kašem to byly speciální motivace. Podle mě ten zvedne, jak říkal Kuba, jeho výkony dokážou zvednout celou kabinu a myslím si, že zrovna třeba doma, a myslím si, že i Sparta doma jako mývá pravidelně problémy s Litvínovem, tak si myslím, že letos to bude hodně zajímavý zápas v Praze. Já mám, já mám otazníky Malinko v obraně Litvinova. Uh, hmm. Mat Matěj Tomek je taky otazník, v Kometě to bylo fiasko. Vitynové to z nějakého důvodu fungovalo, takže pořád je to upgrade oproti Godlovi, ale je tam otazník, jestli to prostě zvládne dlouhodobě. To jsou otazníky. Ale mně se to prostě líbí. Mně se líbí to, co se ta proměna, která se v Litinově stala, ono to není jednoduchý. dlouhodobá závislost prostě na Viktoru Hiblovi a Frantovi Lukešovi, Ty hráči skončili, ta obměna není jednoduchá. Navíc prostě Šimonu Stránskému se dařilo a Patriku Zdráhalovi, ty, příchody se povedly, jdou zase do zahraničí ty, ty kluci, a zase se museli hledat noví, noví hráči, kteří to potahnou a já mám pocit, už řekl jsem to i před sezónou, že se mi to líbí ty změny a jsem rád, že to ty výsledky na začátku sezóny potvrzují. A vede naopak, kde se nedaří. Kde se nedaří, tak já si myslím, že se nedaří na severu Čech, panu trenérovi Pešánovi, který se vrátil, Známe v Liberci, jeho působení v Liberci u české reprezentace byl hodně kritizovaný. Tak jeho angažmá ve Švýcarsku, teď neumím vyslovit, nepamatuju si jméno toho, radši nebudu vyslovat, tak já se dostanu bídu v komentářích, že jsem naprosto nepřipravený. Ale tam vlastně trenér Pešán v roce 2022 působil od května do prosince. Angažmá nebylo úplně dlouhé. Teď se vrátil po nějaký odmlce vlastně do Liberce a sezonu vlastně nenastartovali úplně dobře. Kubo, myslíš si, že teď já to beru trošičku i jako prokletí trenéra Pešána, kde se mu teď pár let nedaří, tak myslíš, že právě v Liberce to zná domácí prostředí, zná město, zná ten klub, kde byl velmi úspěšný, má tam myslím, že mistrovský titul, ne s Libercem, tak, že se mu to obrátí zpátky v pozitivu a že dokáže Liberec na i po té teď neúspěšný, úplně neúspěšným startu extra ligy. Já pořád Filipa Pešána, z mého pohledu je to s Václavem Varadou dvě největší trenerský jména na českém trenerském trhu. Já bych ho do svého musel hned znova, myslím si, že by dával smysl i v kometě, jo, ale to už zase, to je, dokola. Ale uh, mě překvapuje sázka na, na brankářskou dvojici David Hrenák a Dominik Král. Je to Dominik? Daniel Král. Daniel Král omlouvám se. A Daniel Král. A to si myslím, že je risk. Třeba se vyplatí, třeba ne. Nevím, jaký jsou myšlenky v Liberci. Mě to, na mě ta sezona trochu působí jako taková přechodová, kdy taky z, se možná malinko předává žezlo těm mladším hráčům. Oskar Finn, tam se ten jeho příchod celý výborně poved. Adam Najman hrál výborně. Jako Prychovský. Honza Šír, který nebude asi vyložený do produktivity, ale prostě je to plně do třetí liney výborný extraligový hokejista. Jo, zase Ronald, který se vrátil, který zatím je zraněný, podle mě ještě nehrání jeden zápas tak uh, samozřejmě ten taky chybí, to bude té obránce, který tam bude hrát prostě 27 minut za zápas. Ten tomu taky hodně pomůže, až bude, až bude hrát. Samozřejmě tomu, že to je přechodová sezona, to asi nebudou chtít slyšet prostě Michal Berner, nebo je to chtít slyšet prostě Jarda Vlach, hráči, kteří už třeba těch sezon před sebou nemají tolik a chtějí, chtějí něco, něco uhrát. No. Já si myslím, že ten liberace bude pomalit rozjíždět. Uh, myslím si, že Filipe Šán za mě prostě pořád výborný trenér, inteligentní a věřím tomu, že dokáže reagovat na to, jak se sezona vyvíjí, dokáže si vyhodnotit co funguje, co nefunguje s čím být trpělivý, co už co odpískat um, takže já si myslím, že Liberec se zmátoří nemyslím si, že to bude úplně na ty nejvyšší příčky ale myslím si, že může někoho klidně jako v předkole ve čtvrtfinále když ne zaskočit tak minimálně potrápit Mě napadá po devíti letech opustil Sever Čech ještě Petr Jelínek, dlouholetá ikona. Docela se mě nabízí paralela s Leošem Čermákem, kdy Leoš vlastně opustil kometáckou kabinu a od té doby mám takový pocit společně samozřejmě s Jožo Kováčikem, Tomášem Malcem nebo třeba Martinem Eratem, tak odešla taková ta jedna éra, na kterou se zatím nepodařilo navázat. Může něco takového potkat Liberec, že momentálně schází lídr v kabině, byť kapitánskou pásku dostal vele zkušený Michal Birner. Bude třeba faktor Petr Jelínek hodně scházet? Uh, snad to nebude znít, jako, že nemám respekt vůči Petru Jelinkovi, který ho, mimochodem zítra tady máme dole nebo dvě patra níž, ale... Jen se to toho Ne, to, já, já se klobouk dolů to, před tou jeho kariérou, jakým způsobem, já, protože my jsme stejně starý úplně, tak já se pamatuju od Mádeže, uh, on třeba nikdy nebyl v tom prvním sledu v tom nároďáku, jako, byl takový na hraně nároďáku, jako, ne, který jak chce jel, pak měl být zranění, to taky zpomalilo uh, a vlastně za ty první sezony na Slávy, tak klobouk dolů, co s tou kariérou dokázal udělat, jak se dokázal zlepšit neuvěřitelně, prostě bruslařsky, pohybově to klobouk dolů a má velkou zásluhu na tom, jak Liberec prostě v těch posledních sezónách vlastně celou dobu, co tam byl, jak hrál. Ale já si nemyslím, že třeba v poslední sezóně on už měl takový vliv na to, jak se ten Liberec prezentoval. Takže znova žádný, doufám, to nebude z ní, byl by ale um, myslím si, že Liberec už se jako odklonil od té od, od cesty, která byla s ním a jsou tam mladí hráči, který, který tu roli, nebo ne vložně tu jeho roli, ale prostě který uh, to mužstvo postupně naloží na svoje záda. Pojďme k dvou největším týmům extraligy a tím je Sparta a Pardubice. Pardubice, jak už jsme zmiňovali, tak posílili novou trenérskou posilu a tím, bylo, tím je vašich varadě který nastoupil vlastně do Pardubic. Ambice jsou jasné. Minulý sezóně byly v Pardubicích taky jasné ambice vyhrát uh, titul, což se jim nepovedlo jestli s tím nabitým kádrem, který mají. Vaši Varadě se stal novým trenérem v Pardubicích. Uh, Parté vlastně tam i zůstala vice ten Hořava, pokud tam teď, uh, tam, tam, jsou v tam demu, ne? Pokud Pavel, Grosse, je a pan Hořava je taková dvojka, asistento trenér, třené, ale v kavě mi bude mít obrovský liv. Sparta se dlouhý léta potýká s neúspěšností v playoff. Čím si to Kubo vysvětluje, že už tolik let vlastně Sparta není úspěšná. Máme tady i pár let zpátky v finále s Libercem. Zase narazila na Třinec Sparta v semifinále, ve čtvrtfinále, se taky s Kometou. Kometa, Třinec, můžeme říct i Liberec pro Spartu, Černí, Strašáci v playoff. Čím, co je ten hlavní faktor, že Sparta už dlouhý léta vlastně, i když vyhraje základní část, několikrát dva roky, myslím, třeba dva roky zpátky vyhrála základní část, tak v čem je podle tebe ten hlavní neúspěch Sparty v playoff? Je to v hlavách hráčích i ta dlouholetá vlastně to, že narazíte na i ty soupeři, Třinec, Liberec. Přijde, že já na, na, všechno odpovídám, že nevím, no, ale to samozřejmě, ta otázka zní jednoduše, ale ta odpověď je hodně složitá a, a kdyby to někdo na Spartě věděl, tak to za posledních. A... Já nevím, kdy oni mají titul na poslední dva 6, 7. No. To strašně dlouho, já už tam je počítal. No. tak uh, za, za, ty roky by to někdo vyhodnotil, že jo, ale za, za tu dobu se tam vystřídali hvězdní mužstva, opravdu nabitý, to jako... jsem tam byl já samozřejmě. Uh, <laughs> tak tam byli, že jo? to bylo prostě David Výborn, se vracel se NHL, Martin Ručinský, uh, k tomu tam byl Petr jeden z něj, možná jeden z nejlepších hráčů v Evropě v té době vůbec. Jakub Langhammer, který byl taková vycházející hvězdička, Tomáš Netík, a Michal Broš, Ondra Kratěna, prostě, to byla... Uh, Honza Hanzlík teda. Uh, Honza, Hanslík. Honza Hanslík, uh, který byl takový jakoby uh, nosič vody, když to řekneme, uh, ale do obrany tam byl Jirka Vykouka, Libor Procházka, na tu dobu prostě jako lepší jména nebyl než skoro sehnat. A uh, my jsme tenkrát pohořili v, v semifinále s Varama, uh, potom byla zase, potom dva roky potom, pak, dva roky potom zase totálně nabitý mužstvo, prohráli snad sedmkrát ze základní část jenom a, my jsme s Kometou s těma shodou okolností hráli v tom čtvrtfinále, kdy, kdy jsem si myslel já, že dostaneme naloženo neuvěřitelně a, my jsme vyhráli 4 dva na zápasy. o dva roky později prostě zase, si pamatuju čtvrtfinále, té je 14 zase proti nám a Sparta totálně nabitá, šlo to do sedmého zápasu, prostě, to je ten památný sedmý zápas, nebo nevím, nevím si co, mladší posluchači pamatují, nebo o něm ví, kdy my jsme tady s Brnem uh, ve druhé minutě prohrávali 2-0 a nakonec jsme to celý otočili a vyhráli jsme 5-4 ten sedmý zápas. Ještě vlastně se hrálo na Voleškách. starý, Volešovicí na staré sportovní hale, takže uh, vlastně i já z pozice toho soupeře jsem si spíš myslel, že nás, to, že nás ta Sparta porazí, z hlediska soupeře hraje roli to, že tam není takový tlak. Že to musí je fakt tak nabitý, že když vás to Sparta vyřadí, tak všichni řeknou, OK, tak jako je to Sparta, ty jsou finančně, to zázemí je tam někde jinde. A to může působit opačně, že najednou ty Spartani, když potom v tom playoff najednou se začne, začne být nějaký problém, ta série je vyrovnanější, než se očekávalo, tak ty hráči znervózní, ten tlak se zvýší a Samozřejmě to může působit kontraproduktivně. No. Já moc nemám rád tady ty statistiky, že Sparta 16 po sobě uh, něco nedokázala. Ty mužstva se mění každý rok. Já tam úplně tu návaznost jako nevidím. Ty statistiky, to je spíš taková zajímavost jenom. Ale jestli mě něco napadne, tak je to fakt, že ten tlak se zvyšuje, ty hráči se to uvědomují a začne to svazovat. No. S čímž samozřejmě hráči kalibru Sparty by si měli poradit pojďme na Pardubicím k Vaškovi Varaďovi. Když Vašich Varaďa vlastně podepsal v Pardubicích, jak se to vnímal? Vnímal z to, takže opravdu ty Pardubice i s tím rozpočtem, který má, my jsme to okolo 300, 300, milionů, který oni mají ten rozpočet, že Vaši Varaďa má s čím pracovat, s těmi hráči, který tam jsou, takže i to, jak Vašek umí pracovat s tím mužstvem, a už se to v prvním zápase, kdy byli, ten tým byl za mě úplně jiný než v minulý sezóně, už tam trošku se začal podepisovat ten rukopis Vaška na, na hře Pardubic. Takže Pardubice opravdu budou tím možná největším favoritem Extraligy. I tím, že vlastně ta zkušenost Vaška Varadi, který je za poslední dobu nejúspěšnějším trenérem v Extralize, sbíral tady trofeje za trofej, což nevím, jestli se někomu v historii vůbec nepovedlo, jakému trenérovi. A v Setín má, v setín má v setín? že jo, ale já nevím, by ty, ty trenéři se prostřídali. Nevím, hm. jak to tam přesně, přesně bylo, ale oni mají čtyři tituly za sebou, teďka Třinec a v Setín má 5. pět. Ale uh, Kuba má jasno o tom, jestli, Pardubice, teda jestli Třinec letos vyhraje nebo ne. No já si myslím, že Třinec letos nevy, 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 nevyhraje, ale já si osobně myslím, že nevyhraje ani Sparta, ani Pardubice. Já si myslím, že tam vykoukne někdo dál. Já vím, že mám divoký typ Vítkovice, kterým se nepoved začátek, ale je to pořád jenom začátek. Mně přijde moc jednoduchý říct, že vyhrou Pardubice, no, takže možná to taky uh, takhle o tom já uvažuju. Uh, ty si tady řekl, uh, Davide, nějakou sumu 300 milionů rozpočet. Já bych tyhle ty prohlášení bar, bral s, uh, s, rezervou. s rezervou, přesně. Jo. Ono vlastně tady není specifikovaný v rámci extraligy, co ty rozpočty všechno uh, obnáší, nevíme, jestli v tom je mládež, není mládež. Uh, samozřejmě víme, uh, mají telepadu Petra Dětka, ten rád rozhází milionama. Hlubí uh, se tím rád. Jo, takže Provokuje. on samozřejmě tam na tu, na tu, na tu fanouškovskou základnu strašně dobře zapůsobí, že do toho musela investovat na tolik peněz, takže uh, tohle bych byl prostě s rezervou. Každopádně na papíře Pardubice opravdu výborný mužstvo, když k tomu vezmeš ještě to, že angažovali asi nejlepšího trenéra, tak automaticky se stávají největším favoritem. Tam je zase nebezpečí, aby to fungovalo. Jo, teď se daří na začátku sezóny, co se stane, až se daří přestane, nějaká lehká krize přijde, jo, co se stane. Vása a Váraďa přitvrdí na ty hráče, ty hráči, kteří jsou zvyklí mít svůj klid, některý jak se s tím vyrovnají, jo, budou tlačit proti němu, vzniknou tam konflikty, je tam hodně hráčů, kteří jsou zvyklí hrát, hodně, mít hodně času na ledě. Uh, oni se tam celou sezonu nebudou schopni všichni poskládat. Někdo z toho odpadne, uh, bude nespokojený hmm. s tím, kolik času, kolik času hraje. Promítne se to do můstva. Tohle je vždycky riziko v těch můstech, které jsou totálně nabitý. Uh, jo, tak, když se řeknu tak, prostě Pardubice si, si myslím, že se můžou. Tam je jenom nebezpečí, že se rozeberou zevnitř. Jinak samozřejmě i co jsem viděl, tady ten zápas na Spartě, si Pardubice zasloužili vyhrát, byli lepší než Sparta, přestříleli Spartu. Zase musíme uznat, dát kredit Spartě, že se dokázal udržet v tom zápase i přesto, že to prostě od ní ten výkon nebyl ideální, ale uh, jo, Pardubice podle mě na začátku sezony uh, ukazují, že by to mohlo být, ale znova jsou jenom prostě čtyři zápasy, no. Olej, uh, stala se tam taková zase nepříjemná věc uh, na hráče mandáta, tak jestli k tomu přidáš svůj komentář, ty jsi na, ty, na tyhle, my Já jsem a Katoše. popularitu, já popularitu na TikToku a na Instagramech nechám panu Korejsovi tady vedle mě. Já nevím, já nevím, co k tomu říct, no já samozřejmě… To se bavíme o tom, že není ně ty feťáku, jo, tak je. to je jasně, že na ně ty feťáku, ne? Jako… Tak to bude normální. <laughs> a, a víš, to slyšel při tom, při tom zápase od protihráčů určitě? Je to, ne, to je naprosto jasný, jako... že jo? A co to... to očekávám, on to udělal ten producer v minulosti. Všichni to ví, a to je první věc, kterou, která kohokoliv napadne, i toho fanouška, který jde na 10 zápasů za sezónu, že jo? Je tam mandát, víš, že si šňupnul prostě, no tak nejen zařadit feťáku, no. Tomu se on jenom zasměje, že jo? tak to. Tak to mám co říct. No. Jo, pojďme, pojďme. na to nemůžeme navázat na ty nekrásné aféry, tak já bych navázal na dopingovou aféru v Radci Králové která se projevila na povrch, jsou v tom tři víc, víc hráčů, než té máme uvedený, tak můžeme uvést ty hráči, kteří jsou i veřejně známí. Jsi celý mužstvo, cože? De facto celý mužstvo. <laughs> Ale k tomu vlastně, k té celé situaci, Kubo, jak ty se tomu stavíš, i k tomu trestu, že vlastně nemáme do, do posud žádný vyjádření, Každopádně byl to, že Martin, Martin Štohanzel, Kevin Klima a Graham McCormack. To jsou, to, to, jsou, ty tři jména. To jsou ty tři jména, ale tady tam samozřejmě další hráči, které nebudeme uh, zmiňovat. Necháme to na jiných lidech, ať se to zmíní, ať se v tom zapojí. Jenom můžeme tady našim posluchačům říct, že oni tady ty tři v tom tady sami. Jsou v tom i hráči, kteří teď nejsou současně v Raci Králové, ale jsou v jiných týmech po republice. Jak ty se tomu stavíš i tomu trestu, který by měl případně Hradec Králové? No, já jsem se o tomhle bavil s Patrikem Augustou, když jsme ho tady měli minulý týden, zase se o dvě patra níž. Uh, je to složitá situace, protože ten průšvih se stal minulý rok. Je podle mě těžký, jako, to mi teďka za dva měsíce bude z toho nějaký výstup a teď vememe hradci 20 bodů nebo 15 bodů, jako to nedává smysl, že jo. Uh, co řekl Patrik Augusta, není to moje myšlenka, je to jeho myšlenka a já s ní asi souhlasím, že prostě pojďme škrtnout tu medaili z loňské sezony. Hold prostě uh, budeme mít první 13 a 13 a třetí Pardubice. Budeme mít uh, druhý budeme mít uh, druhý budeme mít uh, ne, ne. nebude druhé druhý místo. Nebude, druhý místo. No, nebude tak. druhý místo. Takže uh, pojďme prostě udělat takhle dáme tam prostě hvězdičku, která to k tomu, k těm výsledkům, která to vysvětlí, co se stalo prostě a, a, tím bych to z hlediska nějakých jako bodů a, a, sportovního trestání hradce asi uzavřel a no a samozřejmě ty hráči asi budou nějakým způsobem potrestaný Separátně. Hmm. Já, já, já souhlasím, jo? protože samozřejmě touto cestou odečtem, odečet bodů se vydávají fotbalové soutěže na posledy Juventus v loňské sezóně. Vitalské. Ale Pak se to zpátky vrátilo, že tam se pak A pak no, se dalo. to vrátilo přesně tak. Za mě, jak říká Kuba, já naprosto souhlasím. Stalo se to v tom časovém úseku, který zasahoval do loňské sezony, tím pádem má přijít postih vztahovaný na tu sezónu, ve které se dostalo. Plus to separátně oddělit od těch, kde ty pozitivní vzorky budou jasně daný, a ty následně potrestat. Já naprosto souhlasím se čtyřletým zákazem činnosti, protože Simona Halepová v tenise vyfasovala čtyřletý zákaz na kurtech za podobné užití, ne teda přímo dopingové látky, ale látky voukejte, zakázané. V konec kariéry, no. Jo, jako, já nevím, já prostě souhlasím s tím, aby ten trest byl nejvyšší, pokud to teď tady samozřejmě vytahujeme z podsvětí, nebo dostali se informace, že je těch hráčů víc proces se evidentně zase protáhne. Já teda nerozumím tomu jenom, proč se na, na, co se čeká. Já chápu, že to je dlouhá věc, ale sami, sami se dozvěděli, že antidopingový výbor tlačí na to, aby se to řešilo, ale ten rozhodčí soud pro sport neustále, já nevím, já nechci spochybňovat jejich práci, ale to se táhne, táhne. Já už bych zatím, myslím si, že i v Hradci by zatím chtěli udělat jasnou čáru, ať jsou v tom namočení i funkcionáři v klubu, ať o tom ví kdokoliv. Pojďme to vyřešit, udělat zatím tečku a potrestat ty daný lidi, kteří jsou v tom zapojení a jedeme dál. Jako Tam je které... podle mě pověděl, Oliver problém v tom, že jsou nějaký odvolací lhuty a to bude, to bude právně čina, to protahuje, si myslím. Takže je taky možný, že teďka za dva měsíce dostanou trest, ale právníci hráčů se odvolají a zase se to odručí a zase se bude čekat. ano, budou tam nějaký právní procesy, který, který vlastně to zdržou, protože kdyby to bylo jednoduchý prostě pozitivní test, tak tady máte výsledek a bum, hotovo, tak by to asi už dávno bylo, ale tam budou právní nějaké lhuty, vyjádření, doplnění, odvolání a taky, takže co to bude dlouho prodlužovat já nemám, sám nemám představu, jak dlouho to může ještě trvat. Chci se ještě zeptat pánové vás obou a neměl by za to pikat celkově klub? Například, a možná je to krutej trest, vyřazení ze soutěže za tohle. Já neví, my, neví, okay, my nevíme, co se tam stalo. Jako bylo tam, byl tam někdo, kdo prostě to rozdával v šatně, uh, nebo, nebo, nebo přinesl někdo z hráčů něco do šatny, prostě zali si to nevědom, nevědomky, byla tam nějaká viruza. Jo, Já já upřímně si nedokážu představit, ty dopingové testy v Extralize nejsou častý. Já, já, si za svůj kariéru jich pamatuju možná tři. On, Negativní všechny? Já jsem nebyl nikdy, já jsem nebyl nikdy, ale ne. vím, že jsme prostě někde po zápase na někoho čekali, protože se nemohl vyčůrat, protože je člověk dehydrovaný po zápase, tak vím, že jsme na Vezlíně na Honzu Kániu čekali v autobuse, než se než prostě šlo. A, a, mám takový pocit, že vždycky byly ty kontroly v Pardubicích a ve Zlíně. Nevím, jestli jsou tam dopingový kanceláře, nebo proč to bylo, ale vždycky to bylo na těch dvou místech. A, Samozřejmě hradec je tomu blízko, ale to vlastně nevím, nevím jakou to, hraje, jakou to hraje, roli. Ty dopingové kontroly za mě třeba tenkrát takže nebyly častý. Takže si dokážu představit, že si někdo řekne, tak ty dopingové kontroly tady skoro nejsou, tak prostě to risknu. Zároveň si nedokážu úplně představit uvažování hráčů, že budou vědomě brát nějakou látku, nevím, co by ta látka, jako když jsem mu za sebe, nevím, co by ta látka se mnou musela uprovést abych si řekl, tak to si vezmu každý zápas a budu riskovat to, že prostě mě, mě čapnou. Je to jako, zvláštní. Je to jako zvláštní. to, jestli ty hráče nebyly nohy, jako jezdili, jako, já to nechápu, nebo se nezadechávali, jako to si, to si myslím, že taková látka v podstatě jako neexistuje. No. Hmm. Takže já, můj názor je ten, že prostě se tam někdo, se tam něco bralo a nevědělo se, že to něco je. To je můj osobní názor, který nemám něčem podložené. v ten moment ale je nabízí se to, že by za to ten klub měl pikat. Nevědomo. Jasně, hráči jsou OSVČ, ale jsou prostě mají smlouvu, která je zavazuje být u uvozovkách ne zaměstnancem, ale jsou součástí toho klubu a v momentě, kdy jsi zavázaný dané společnosti nebo korporátu, tak on za tebe přebírá zodpovědnost. Tím pádem jako Neříkám, aby byl vyloučený ze soutěže, to ne, nebo diskvalifikovaný, ale určitě část viny na tom taky musí nést. Ne, že teďka Aleš Kmoníček udělá tak s Bohem, vy jste jako hmm. to a hotovo a my jsme čistí. Takhle to taky hmm. podle mě nejde. Jo, tam to, na to jsou asi nastaveny nějaké pravidla, už ne, tam jak, jak je nějaký větší počet hráčů. Eh, jo, dva, kráčů, dva víc podle mě to jako je. už i to můjstvo, Káme. ne, takže jako nebo ta organizace, no, takže... A by to nějak potrestat, aby pak jako, aby nějakým velkým adekvátním trestem, aby se to pak neopakovalo. Když se to potrestá, tak jako očko, a to tak Už pak... nepotrestá se to bajočko, jako to se nepotrestá. To už prostě ten trest bude velký. To, uh, ty hráči ty hráči dostanou tresty. Myslím si, že ten trest přijde i pro Hradec, ať, ať to bude odečet bodů teďka, hmm. nebo se něco udělá s tím druhým místem v loňské sezóně. To je otázka, ale pořád ten trest bude hodně vidět a vlastně pro ty hráče to. Ono to není konec kariéry, oni můžou hrát v East Coast Heart League v, v, Americe, v Kanadě. V Americe, v Kanadě není mě East Coast. V Americe. V Americe. Takže to jediná soutěž, kde ty hráči můžou hrát a, potom. A ty se třeba někdy setkal s nabídkou? Přišel někdo za tebou s tím, jestli by si to vzal? Tam není, ne, to není, není, neexistuje, problém, to nezažil. Tam samozřejmě každou chvíli někdo přišel s nějakým proteinovým kýblem, jo, tam máš napsané, co v tom je, Zároveň by obecná logika i moje, taková vlastně, když se to dá koupit v obchodě, tak tam asi by nemělo být nic zakázaného, Což asi tak vždycky není. Já jsem nic nebral, já jsem bral do 21, 22, pak jsem pak jsem jako si do sebe už nic nedával, já v tom moc nevěřím, ale ale v životě nebylo v šatně něco takového pojď tady si píchni, nebo něco tady si šňupni, nebo dát na záchod, pojď. No, to jako Jo, protože jako fakt, nebo já, aspoň já bych měl ten strach, prostě, že se na to přijde, no. Pojďme na poslední téma, Joli. Čas je hodně krátký, ale stojí to za to zmínit, aby jsme kvůte nezdržovali, tak stopka Jakuba Strnada zafal na rozhodčího, což zase hokejovou veřejnost taky trošičku pobouřilo. Abych jenom naše posluchače uvedl, co se stalo, tak útočník klad na Jakub Strnad napadl při utkání ve Vítkovicích čárového Rožánka. Naprosto nepochopitelně a bohužel také zbytečně. Hlavně rozhodčí Jakub Šindel s Pavlem Obadalem, říkám to správně. Však hráči za tento zákrok nepotrestali až do konce utkání, což vyvolalo velkou diskuzi. Nedávno se to dostalo v Zámoří, hráč dostal do konce utkání i trest na další zápasy. Bo jaký na tohle ty máš pohled? Je to problém taky, že rozhodčí, hodně se to řeší ve fotbalovém světě, tady v Česku, že rozhodčí nemají, nemají takovou, autoritu k hráčům, nedokážou si vyrobovat. Já, ok, ti zastavím, David, teď, podle mě se zatím hledá víc, než zatím je prostě. Jo. On nedostal trest v tom zápase? Ne. Nedostal. Uh, já si, Jakub Stenat nešel na tam do tomu proto, že chce si od rozhodčího. On byl dezorientovaný. Je možný, že v momentě, kdy najížděl, tak prostě, jak je zvyklý za 15 let své profesionální kariéry, prostě najíždět a dohrávat fréry, tak Je to, verze, A já teďka nevím přesně, ale podle mě to bylo malinko hloubš, jako že vlastně to rozočí stojí většinou na modré čáře, že jo? No, on byl v víc pásmu. Byl v víc pásmu, kde podle mě ten rozočí by neměl být. A beci se tam dohrávají, že jo, Mantěl? A tam se přesně beci dohrávají. A ten, a ten hráč, který tam jde z Jakuba Strnada, tam jde, tam může dostat strašnou meltu že ty, ty jdeš, že jo, ty jde ten puk a ty si vlastně kontroluješ ten puk, který musíš sebrat a zároveň si musí dávat bachat koronval, to dělal koronval, že jo, ten tam je zabíjel. A zároveň si musíš dávat bacha, jo. A podle mě, jako Stranat prostě koukal, periferně viděl jako postavu šlupa to byla lasu, a prostě jasný, dohrál to, zpevnil se a dohrál toho rozhodčího. Který mu se, doufám, můj že s v pohodě. Vám, tam jak po MMA fight, to je Což je samozřejmě důležité, on to samozřejmě, to ne? to samozřejmě ne, vůbec nemohl čekat, že jo, nebyl zpevněný. Ne, ne že bez těch chráničů jako muselo to prostě bolet. Ale prostě Jakub Strnad se dezo byl dezorientovaný a dohrál rozhodčího tím, že si myslel, že to je hráč. Já v tom nevidím žádnou jako neúctu vůči rozhočím. A to, že dostal tři zápasy, asi je to správně. Jo, asi je to správně. Zároveň bych si dokázal představit, že se prostě omluví Jo, není to věc, která ovlivnila zápas, není to nějaká situace, která prostě měla vliv na. na... Tak třeba to ovlivnilo ten večerní výkon rozhodčího. No, možná a... na ten rozhodčí pak trochu hůřejbal. Ale já bych si dokázal představit, že se, že se omluví, dostane nějaký peněžitý trest třeba a normálně hraje. To mi ty tři zápasy přijdou malinko, malinko, přísný. Ale poslední věc. A pro mě ještě Tejnář... ty rozkáču. Nevím, David, jakou teda konkrétně incident v Americe si myslel, tam je podle mě ten Wideman před čtyřmi, pěti lety, on dostal nějakou bombu u toho, u branky a jel na střídačku a tam dal normálně krosnu tomu rozhodčímu. <laughs> to se neviděl. No, to je mě Denis Weidman nebo někdo a to už je ale strašně let zpátky. Ja, ja. No. Jo? Pět, šest, ja, no. já, já, jenom, narážím na to, že před třemi roky, nebo před třemi lety, stejný rozočí Rožánek dostal? schytal od kracíka po buli sekanec. To bylo jarda kracík, mu to, to... Dostal, dostal sekanec <laughs> a tehdy vlastně od hlavního sudího vyfasoval okamžitě trest do konce a potom v ručení dostal šest zápasů trest. Takže ta diskuse byla spíš vyvolaná na to, ne, aby společnost kritizovala Strnada a Jakuba za to, co udělal, ale jak se k tomu postavil ten příslušný orgán, že nepotrestal, že zkrátka neudržel, že dal poloviční trest, přitom mně přijde, že tohle Vypadal mnohem hůř. Ale samozřejmě chápu ten argument, smysl toho, že byl dezorientovaný a nebylo to úplně to, ale jednak bych asi bych se strany Kladna, respektive strana čekal nějaký aspoň stanovisko, nějaká omluva, něco. To, jestli si řekl něco v šatně, OK. Je to a to možný. nepřišlo, jako kste nad tím. Já si myslím, že ne. A ale nechci, ho, nechci jako to. Neviněla, ale Nebudu se do toho pouštět, aby to nevypadalo, že něco plácám, ale asi se to možná nafouklo trošku víc. No. Ale tak Já to... jsem viděl tak... nějaký nadpis, někde podle mě bylo na, hokej. hokej.cz, že se omluvil, ale nerozklikával jsem ten článek. Ještě poslední otázka, mám takový krátký téma. Jak u na středice retířů kladna, tak jak se ti tam líbí? Myslíš, že naskočí? Uh, no, ještě... ne, nenaskočí na určitě, když má smlouvu na sedm míčů v, v Arizoně, že jo? jo. Takže... Uh, to... Bude možná skákat na té Ne <laughs> naskočí, to by byl blázen, podle mě. Ale... Uh, Kladno prostě... To je t... za mě. Já, já nevím. Já, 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 to, nechci, já to nechci, nazývat špatným slovama. Ano, je to, já chápu, prostě Jakub Voráček má vztah ke Kladnu, chce pomoct, uh, ale nemyslím si, že to prostě bude stačit. Tam prostě, kdyby, jste, kdyby tam stál prostě Scotty Bowman, nebo já nevím kdo, tak prostě... No, ten už tam nebe nebude nikdy. <laughs> uh, než už stát nikdy, nikdy, podle mě tak, tak prostě, když není v tom můstu kvalita, tak s tím ten trenér nic neudělá. No. A jo, jako vodáček dá, věřím tomu, že tam někomu něco předá, někdo se od něj něco naučí, ale nemyslím si, že jeho přítomnost bude něco, co by mělo otočit sezónu kladná. Tam prostě to bylo jasné od prvního dne, to je prostě boj o záchranu. A boj o záchranu, vysněný je 12. místo, za, hrát si, za hrát si, před kolo, ale prostě priorita je nespadnout. No. A ty výsledky to vlastně ukazují. Já si myslím, že jsme dneska změnili úplně všechno. Krásnou hodinku, pokud se nemáme. máme. Kuba, my ti moc krát děkujeme, se nám dorazíme, až to velmi nabitý, zítra točíte ehm, bomby na ledu. Já děkuji za pozvání, Je, byl jsem ano, tady rád říct, že Kuba si vypsal honorář na nulak, ani korono, ani korono. To je, to je toho gesto vážíme. k začínajícímu projektu, to je gesto. Tak my, my, my taky hostům nedáváme v bombách nic, nám vlastně historicky jenom jediný jeden host si řekl, si řekl peníze za skoro, dáme skoro tři a půl roku to děláme, takže já zase jako nepřijdu sem, <laughs> nebudu vás tady ždímat, kluci. Děkujeme moc a děkujeme vám všem, kdo nás sledoval do této chvíli, to s námi vydržel. Budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně, hezký týden, ahoj. Hezký den, ahoj. Mějte se, díky.